Volejbalistky VK Benátky na Deezeru mají za sebou poslední domácí zápas roku 2016. V rámci 13. a 14. kola druhé ligy žen v Nibe aréně hostili Havlíčkův Brod. Dvojutkání benáteckým Bábovkám bohužel moc nevyšlo. Oba zápasy prohráli 0-3. Já si myslím, že jako v této soutěži letos není nikdo jako slabý. Si myslím, že ta soutěž je dost vyrovnaná, takže tady je překvapení každý zápas. S jakou motivací jste šli do tohle zápasu? Všiml jsem si, že dneska jste museli vlastně mít takový self-coaching. Je to těžší hrát bez kouče a vlastně motivovat sami sebe? Je to o hodně těžší, protože vlastně nikdo nám neradí zvenku. Je to o to těžší, že se vevnitř hřiště musíte soustředit ještě na to, na co dávat pozor u soupeřek. V podstatě je taková jako vypjatější situace. Publikum sice vidělo několik dramatických sérií vedoucích k vyrovnání průběžného stavu. Domácí hráčky však nakonec proti Havlíčkovu Brodu neuhráli ani jeden set. My jsme se v podstatě asi nemohli chytnout na žádný herní činnosti. No. Začalo to od příjmu, špatná náhranízko to bylo a holky nemohly složit na saku. Takže bojovali jsme sami se sebou, ne se soupeřkama. Benátky si do Vánoc mohou napravit reputaci už jen na hřištích soupeřů. V programu jsou ještě 4 kola. Příští týden jdem do Žáru nad Sázavou a končíme v Červeném Kostelci 10. a 12. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.